Sampoli 98 vás vítá u naší série Pojďme si hrát Mafie 2. Niko už se ďábelsky rozlíží kolem. Nejspíš se mu nelíbí počasí venku, jelikož tam prší, ale já mám takovéhle věci hrozně rád. Víte? No tak já se převléknu. Je tady něco lepšího než to, co už mám? Jo, to je ta havajská, to nechci. Obyčejný oblek. Drahý oblek s pláštěm. Co barvy? Vezmu si tu černou. Ukažte, jak vypadá teď. Co si podělá venku? Ještě lepší mafián než dřív, že? Řekl bych. No. Asi jo. Tohle je naprosto příhodné počasí, jelikož je tma. Lidé spěšejí domů. Tady ten I don't give a fuck about rain. Tady ta kurtizánka, ta lehká dívka se najednou otočila. Asi se obojí a radši o něj utíká. No, říkal jsem si, že toto je příhodné na nějaký moment, to chce nějakou... Jo, masakr! Jsem chtěl nějaký efekt, proto jsem vytáhnul ten Thompson. Co se to děje? Já se lež, že nějaký podivný auto jede po silnici a on to byl ten její dešník. Jsem dobře zabil. Tak. Hej, no. Co pak se hodí na takový masakr? Na masakr samozřejmě musíme dojet černým, nebo to je modrá? Modrá, prostě tmavým, luxusním autem jako mafíci. Vypnout. Tak. Jaký hlupa ten dešník, lávu. Jo, sejmu. Tam zase taky lekla, to jsem se k ní nepřiblížil ani o 5 metrů. Tak, a ten masakr, nevím, jestli už jsem to náhodou neřekl, ale asi ne. Bude na stanici metra. Ne, jinde to označ. Tady hrozně štve ta citlivost myši, je taková divná. Tak to teďka rozjedem, ne? Pustíme si nějaký rock'n'roll, než tam dojedem. To je ono. Sek. Trhni si. Nespomalím. Tak, to je bylo. Hezkou hudbu jsme měli. A mě teď vůbec nevadí, když zemřu, takže když přijdou policajti, tak o nich nebudu dávat. Prostě I don't give a fuck about them. Já do ní nemůžu, do té stanice. No ty mě pěkně vypakovali s tím teda. Otevři se, sezame. No tak. Ne, já tam nemůžu. Tak kde jinde si uděláme masakr? To bych chtěl někde uvnitř. Nějaké hospodě. Jestli pak v té hospodě budou lidi, počkat, jak se to tam jmenuje. Freddyho bar, no. Freddy je sice náš kámoš, ale když si to neuložíme, tak se nic nezmění. Tady se někdo píská. To si ani nevím, jestli v Mafii 2 jde. V Mafii 1 to šlo, to se dalo stejně jako klakson se pískalo. Empire Classic, jestli nehrajou tu moji oblíbenou, tak to vypnu. Taky pěkné, ale není to ta má oblíbená z Mafie 1. Uhni mi. Ano.
A že mám takové správné auto na masakr, fakt. Tohle docela jde přede mnou, čirou náhodou vím jeho pravé jméno. Je to Chevrolet Bel Air, jelikož jako malý, no jako malý, to bylo ještě i nedávno dokonce, jsem sbíral angličáky a různé modely aut a jeden z těch modelů mám právě Chevrolet Bel Air v modré, takže ho poznám i na 200 metrů. Je můj oblíbený, dokonce ho až odsaď vidím, odtud tedy, nějaký lak. Moment, já se podívám pozorně. Ano, vidím. Tady za mnou jsou košíky a ty jsou plné aut. Já mám snad 400 aut. To je hrozný, jaký já jsem magor. No. A už tak 5 let jsem si žádné nekoupil, no, nebo 4 roky. Kolik mi je vám neřeknu, i když většina mých diváků prozatím jsou mý kamarádi. Takže... Kromě jednoho, no. A ty ví, kolik mi je. Kromě dvou vlastně. Dvou lidí. Kurňa, kurňa. Aj. A to jsem nechtěl nabourat, ale teď jsem měl nějaké lagy strašné. A jsou tam lidi, já je vidím. Tak co se stalo mému autu? Jenom takhle světla škrábla, to by ještě šlo. Tady jsou policajti, takže si chvilku počkám. A jdeme dál. Pokračujeme dál a jdeme do baru. Tak a policajti už snad venku nejsou, už je nějak nevidím tady. Tak zítra ví to. Jak tak zítra? Já neodcházím. Ví to, fajn, že jsi tu. To je dobře. A mám pistoli, ty to nevidíš? Je ti to jedno? Hej, tady se dá telefonovat! Komu pak zavoláme? Takže potom, to je dobré, pak můžeme, když po nás půjdou policajti, zavolat a proplatit, jakkoliv máme peněz, $540. Ale to nám zbyde $40. Vlastně já jsem říkal, že nevadí, když umřu. Vlastně to bude lepší, jelikož já... nebudu potom... jakoby, že se mi neuberou pak náboje. Použít jukebox, co tam budou hrát? Ne. Ne. To je ono! Ano! Moje oblíbená písnička! Tady nechám hrát, to jsou vzpomínky na Mafii jedničku, vážně. Nějaký pořádný masakr, to bude. Co se to děje? Je mu to úplně jedno, že jsem ho sejmul. Takový Terminátor. Ty, kam je uhejbáš? Co je, když ho trefíme do nosu? Já mu ostřelím ten vajgl. Tato, to ještě není vajgl, když to není típlý, a to je jedno. A on ten vajgl prostě nepustí. Máš problémy s kouřením, kámo. Já mu našel 6 nábojů do hlavy a nic. Není možný. A to lidi taky nic. Nepřítel? Asi, že je to kamarád, tak do něj nemůžu, tam se mi neobjeví to červené. No to snad není možný tohle. To je zvuky, jak neřeknu přičem. To byl totální masakr. U normálně člověka, ale ona má v sobě díry a dál jí, to nechápu. Aspoň k tomu hraje ta skvělá hudba z Mafie 1. Tady už jsou ty pravý mafiánští bossové.
To se není možný tohle. Sakra. Já se zbytečně vyplýtval náboje. Já si ve všem přebiju a půjdu si koupit náboje. Tady mám přebito, tady taky. Tady ne. Tady jo. Tady nemám vůbec náboje. Ano. No tady se to přebíjet nedá. Dávej si pozor, Vito. Dávej si pozor, rozstřílel jsem ti tam dva hosty na cucky a oni furtí. Jako, jestli jsem tak nesmrtelný jako oni, tak neboj se, to, tohle půjde. Aha, on je hned tady vedle, obchod. To je fakt, nesmrtelní štamgasti. Tak tenhle díl nazvu, to si musím hned napsat. Tam gasti. Já občas, když mi něco dobrého napadne, tak si to zapíšu. Tak, a kudy k tomu obchodu? Aha, to je tu ten obchod, tady je ten trafikant, ten se zabít dá. Policajti jedou. Ne, dobrý. Čo, trafikante? Ano, je po něm. Já se rychle přebiju, než přijde policajt. A teď. Zandat. A rychle vykopnu mu dveře, jestli na to nějak zareaguje. Dobrý den. No očkat. No. Tak naschle. Ne, odcházím. A ani jsi mě nepřivítal. Něco speciálního. He, boukačka bez náboju není k ničemu. To ani nemám, to je jedno. Dobrý. Tady by všechno bylo. Tak ale MP40 musel mít Harry. Zase se někdy stavte, nechám otevřeno i přes... Víte co, já to udělám jinak. Ukončím to. A nahraju si to. A budu mít naprosto. Tady se musí pokračovat v příběhu, takže pokud máte rozjetou misi někde uprostřed, takže tak musíte dělat celou tu kapitolu znova. Pokud ji máte někde uprostřed, tak se vám to nenahraje. Haleme se. Chci zase to parkovat. Mně se to uložilo, jak jsem dokonce už takhle převlečený. Tak to já si to jdu uložit takhle převlečený hezky. Ano. A dám si pivko a půjdu na ulici. Dám si všechna pivka. Ano, doplňuje se mi tady jídlo, už mám zase 3 sendviče. Dobře, tak vzít pití. Vzít pití, hezky se ožeru. Vzít pití, hezky se ožeru a už nic nemám. Už nemám pivko. Pani, to jsem slušně ožral, ale teda. Aspoň bude sranda, jdu na ulici, ožralej. Na místního podnikatele, ale zdrhnu. Ona je noc. To je super, ale vidím slušně rozmazaně, to budu muset nějak vyběhat. Já jen řekl, že utekl, kousek dál na ulici. Naboral autem, on nezvládl. Nic jako obvykle. Podle mě to vypadá, že je do toho zapletená mafie. A komu to jako říkáš? Ty nikdo není. Můžu už jít? Já si budu věřit, čemu chci já. Tady nejde dát tichý kill? Jo, jenom ale když jde. Tady negr utíká, jako bys neměl bouchačku, prosím tě. Ježi, já jsem řekl negr, to je hrozné. Co do mě tak? Ne, kam jdeš? Kam jdeš? Sakra, schovat pistoli. Nevšimli si, to jsou blbci. Aha, oni přijeli, tak já tě nezabiju. Ale vypadá stejně jako ten, kterýho jsem zabil. Asi možná, když chodí, tak to jde. Ano, tiché zabití, snad mě policajti neuvidí. Kurňa, vidí. Musím ho dostat. Rozumím. Já je všechny zabiju a pak se... Super, já se můžu schovat za sloup. Ale oni mě trefí takhle, ale... Ne, tady musím.
Podezřelý je asi 1,80 m vysoký, průměrné postavy. Tak. Ne. Potvrzuju. Policista zasažen, zasažen! Fakt jo. Co se všimli brzo teda. Já musím okamžitě jít do budky telefonní. A podplatím je! Tak, a teď mám asi $4, ne? $40! Poslechneme si rozhovor. Potřebuji sklidnit situaci. Platba jako obvykle. Fajn, dohodnuto. Ať pak někdo donese peníze. Jedu, já myslím, že to stihnu. Jsem pil. Tak a já ji rozmlátím. Jde to? Nejde? Tak použijeme granáta. Grenáda. No a zrovna tam, že o Černoch, to bylo dobré. Tak, tím už si nikdy nezavolaj. Za chvíli tu budou policajti, tak já si vezmu jejich auto. Už se určitě blíží, takže já rychle vypáčím zámek, protože policejní auto s rozbitým sklem by bylo asi hodně nápadné na ulici. Aha, tohle je hledané auto. Víte co, já se dostejně tentokrát neuložím, takže bude aspoň sranda. Jepak se zapíná? Houkačka. To si najdu, jestli pak to tady je. Ovládání. Jízda. Se asi nedá zapnout. Bych si musel vzít houkací policejní auto, no to nevadí. Budeme se jen tak projíždět. Nabereme cestou nějakou hledanost, bude legrace. Ano, já pojedu tady nahoru. To jsem nikdy nejel. Já no, už mě viděli, už je na mě zatýkat za krádež auta. Tam bylo jídlo. Já jsem vlastně v tomhle seriálu, pojďme si hrát, tohle je teprve čtvrtý díl, teda, nebo kolikátý, jo, čtvrtý vlastně. V tomto seriálu jsem ještě nebyl jíst. Akorát u sebe doma, no, jsem si dal sendviče se sýrem. A teďka ještě jsem se ožral, no, ale koukám, to ožrání hned vyprchalo, takže... No taky to byly jenom 3 piva, kdyby to bylo 11, tak bych neřekl. Ono už to vyprchalo, to hledání. Je, to jsem chtěl, to auto, no nevadí, to je to samé. To je moje auto, vypadni. Nebojte, dáme na ně pozor. Jak jim to můžeš slibovat, když nevíš, co já budu dělat? Najít, já ani na ně nedám pozor. Ale je to super, bílé auto s červeným interiérem. Kurva, zdrhejte! To hraju na klasiku. Já chci jenom zavřít dveře, kurňa. Jsou zavřené. Jo, tuhle písničku hraju furt. Já pojedu jíst. Aha, právě jsem to přejel. Empire Dinner, to bude zřejmě nějaký fast food, takže... jedem. Ale, to je taková ta klasická americká. Znáte to, GTA 4, taky, já si tady zaparkuju své auto. Teda... své auto, no. V uvozovkách. A jdu se najít. Fakt, nesmrtelný štamgasti, to bylo dneska ta nejlepší věc. Jelikož každou chvíli budu muset končit, protože už mám asi 18-19 minut. Prásk! Jste hnusná! Vítejte, pane, vítejte. Ano.
Přesně jak to dělala vaše máma. Moje máma pila pivo? Sandwich nechci. Chutný burger. Hot dog Honolulu. Dobře. Dám si hot dog. Když stojí 20 centů, to moc není. Tady máte, pane. A kde ho vzal? Najednou jsem ho objevil v ruce a hned ho začal jíst. Tamhle ten si objednává, tak já už nebudu rušit. No nečím na ně furt, tamhle ten si objednává, chápeš to? Tady je prostitutka, kurtizánka. Ale má nějakou jizvu? Jak se kraučuje? Sečkem. Tak a vidíte to? Si právě někdo zmátil. Zkusím taky. Bude tohle nesmrtelná štamgastka? Hele frajere, tady se s bouchačkama nesmí. To je mi fuk. Vezmi si tu špuntovku někam jinam. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, průměrné postavy. Jak to můžeš vědět, ty jsi neviděl. Rozumím. Nemůžeš vidět. Ani hnou. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, černé vlasy, průměrná postava. Utíkej, Vito. Utíkej. Stůj nebo... Prásleduj ozbrojeného podezřelého, dostaneme ho. Rozumím. A jsem mrtvej. On chtěl říct, jsi v pořádku, parťáku. To bych chtěl vidět, jestli by byl v pořádku teda. Ano, tady se chtěl objevit. Opět venku máme noc, co? Jo, máme. Už se Selek to dělá to světlo, sakra, já ho nechci, to světlo. Vlastně já nemůžu k posteli, oni by pak mysleli, že chci spát. Takže díky, že jste se dneska dívali. A zase příště pojďme si hrát Mafie 2. Dnešní díl teda nebyl nic moc, ale příště půjdeme normálně koukat po obchodech. Naschledanou.